Ahoj, tady Honza z firmy Foxtron. V dnešním díle si ukážeme, jak se připojit ke sběrnici DALI a jak načíst a naadresovat jednotlivá svítidla. Tak, jdeme na to. První si musíme na stránkách foxtron.cz v záložce podpora stáhnout program DALI Config. Když ho máme stažený, tak ho pustíme a tlačítkem Setting se připojíme ke sběrnici. Jsou dvě metody, jak to udělat, buď to pomocí převodníku DALI USB, nebo pomocí IP převodníku DALINET nebo DALITUNET. Obě varianty jsou velmi podobné, zmáčknu rescan, v první variantě mi to najde COM port, v druhé variantě mi to najde IP adresu. Pokud by vám to nenašlo COM port, aktualizujte si ovladače, návod na to, jak to udělat, bude dole v popisku pod videem. Pokud by vám to nenašlo IP adresu, ujistěte se, že váš adresný rozsah adaptéru síťového je stejný jako IP adresa DALINETu. Dám connect a vpravo nahoře vidím, že jsem v pořádku připojený na sběrnici. Než sběrnici začnu vyčítat, dám vám dva tipy, jak to urychlit. Když máte hodně zařízení, trvá to opravdu dlouho to vyčítání a někdy není potřeba vyčíst všechno najednou. Setting, enable standard, enable control, enable extended DALI reading. Standard DALI jsou svítidla a reléové jednotky, Control DALI jsou ovladače neboli kontrol zařízení, Extended DALI už se nepoužívá, je to nějaký starý pozůstatek. V našem případě potřebujeme pouze svítidla, odškrtnu tedy Control DALI. Read Mode, Read All Together vyčte všechna zařízení a všechny jejich parametry, Only Detect Devices vyčte všechna zařízení, ale nevyčte jejich parametry a Detect Devices and Read on Click vyčte všechna zařízení a potom, když na něj kliknete, tak ho to dovyčte. To mám nejraději a to budu používat i teď. Nyní můžeme dát buď to New Installation, které smaže všechno, co na sběrnici je. Smaže to všechny adresy a veškeré nastavení. Já to obvykle nepoužívám, protože se trochu bojím, abych si nesmazal práci, o kterou nechci přijít. Já používám Read All DALI, které vyčte všechna zařízení, která už tam jsou, a plus k ním přidá nová zařízení. Začnu vyčítat a vidím, že už mi přiskakují jednotlivé adresy. A0, 1 a tak dále se značí svítidla, neboli standard adresy. CA se značí kontrol adresy. Tyto adresy nemají stejný adresný prostor a můžete mít teda 64 svítidel plus další kontrol zařízení. Našlo mi to nové svítidlo, rozblikalo se a já se podívám někam do plánu, zjistím, že mu mám dát adresu například 42 a tím je naadresované. Takto adresuji další svítidla, dokud nějaká na sběrnici nenaadresovaná nezbývají. Ve sloupečku vidím teďka adresy a skupiny, které se značí G. Pokud by vám nevyhovovalo řazení podle skupin, můžete si tady v tree type změnit preferenci. Klepnu na naší 42, vidím, že se donačtou parametry a už vidím jeho nastavení. Svítidlo může být až v 16 skupinách, v 16 scénách. Skupiny fungují tak, že pošlete příkaz na skupinu a všechna svítidla v dané skupině vykonají to samé. Scény fungují tak, že vyvoláte scénu, ale jednotlivá svítidla, která jsou zapsaná v dané scéně, můžou udělat jiný příkaz. Například toto ve scéně 0 se rozsvítí na 100%, ale jiné svítidlo může mít ve scéně 0, že se zhasne. Vždy, když změním nějaké parametry, musím to zapsat do DALI, tím si toto svítidlo zapamatuje a příště už si to bude pamatovat. Druhé dialogové okno jsou parametry. Label, jak už název napovídá, jedná se o nějaký štítek svítidla. Bohužel u svítidel si to ta svítidla nepamatují v sobě. Takže vy, když ho pojmenujete, musíte to uložit do nějakého souboru a potom příště to vyvolat. Naše všechna zařízení si to v sobě pamatují a když to do nich zapíšete, tak příště vidíte, které tlačítko třeba nebo které čidlo je kde umístěné. Typ zařízení, jestli je to LED lamp nebo zářivkové svítidlo nebo relé. HML adresa, nepodstatný údaj, funguje jenom pro adresaci svítidel. DALI verze 1 nebo 0 jsou mezi sebou kompatibilní. Fade time, fade rate je rychlost stmívání. Jedná se o velmi základní rychlost stmívání, která většinou není potřeba a hlídá si tyto parametry kontrol zařízení. Actual level, aktuální hodnota, na kterou právě svítidlo svítí.
physical min level, fyzické minimum předřadníku, které je nastavené od výrobce. Pozor, tento parametr nejde změnit a pokud je příliš vysoký, můžou si potom zákazníci stěžovat, že by to chtěli stmívat víc, ale nejde s tím nic udělat. 1% docela dobré, 10% nic moc. Minimum level jde ale změnit i softwarově, pokud chcete, aby svítidlo nikdy nekleslo pod 10%, nastavím 10%, zapíšu a svítidlo už nikdy neklesne pod 10%. Stejně maximum level. Chci omezit výkon ze zhora, tenhle ten parametr to je. Systém Fair Level a Power On Level jsou dva nejvíc opomíjený parametry. Od výroby jsou z bezpečnostních důvodů oba nastavená na 100% a systém Fair Level znamená, nakolik se svítidla rozsvítí, pokud selže sběrnice DALI. Power On Level znamená, nakolik se svítidla rozsvítí, pokud vypadne napájení a znova se připojí. V tomto nastavení můžete svítidla nouzově rozsvěcet jističema. Zapnete jistič, svítidlo má napájení, jde na 100%. Schodíte jistič, svítidlo ztratí napájení, vypne se. Nevýhoda tohoto je, že pokud vám vypadne napájení v hale například o víkendu a znova se nahodí, potom celý víkend svítí svítidla. Je to příčina častých stížností zákazníků a je vždy potřeba se jich zeptat, jak by to chtěli. Poslední sloupeček je diagnostická část. Vidím, jestli je svítidlo v poruše, jestli je lampa v poruše, jestli má správné napájení a tak dále. Tyto informace si často vyčítají řídící jednotky, které je potom uživatelsky zobrazují. Pokud si změním svítidlu adresu, change address, změním adresu, nebo clear address, smaže adresu. Ke konci videa bych vám ještě rád ukázal dva užitečné nástroje. První je DALI Commander, díky kterému můžete posílat testovací příkazy na sběrnici. Posílá se to na broadcast, na skupinu nebo na adresu. Na DALI Commander bude další video jedno, nicméně teďka pro vás je důležitý vědět, že můžete poslat jakýkoliv příkaz, a to včetně příkazů, které hromadně přenastavují nějaký parametr svítidla. Tudíž vy můžete hromadně změnit systém Fair Level, nebo Power On Level, nebo Max Level, nebo je zapsat do skupiny, do scény a tak dále. Výjmout ze skupiny. Hodí se to, urychluje to práci. Druhý užitečný nástroj je DALI Terminál. DALI Terminál je takový záznamník provozu na sběrnici a já když pošlu příkazy, tak je vidět, v jaký čas tam ten příkaz prošel, na jakou adresu a co to bylo za příkaz. Slouží to k diagnostice, vidíte, jestli tam ty příkazy procházejí v pořádku, popřípadě jestli je nějaký problém. Jde uložit taky ten záznam, jde uložit a pak nám ho třeba pošlete a my ho diagnostikujeme a zjistíme, kde by mohl být problém. To je takový základ DALI Configu a budu se na vás těšit v příštím díle.